Plesová sezóna je v plném proudu. V kulturním domě Vltava se pořádá jeden ples za druhým. Střídají se zde na společenských večerech různé organizace, spolky a také samozřejmě maturanti. Maturantky střední rodinné školy ve Velvarech se snažily, aby ten jejich ples byl opravdu dokonalý a aby se na něm jejich rodiče a přátelé výborně bavili. Originální smuteční nástup symbolizoval loučení se školní docházkou, stejně tak jako dort ve tvaru rakve, který se o půlnoci vydražil za 3500 korun. Jeho nabyvatel, pan Pokorný, ho nechal rozkrájet a roznést všem účastníkům plesu. Tradičního stužkování maturantek a dvou maturantů se ujala jejich třídní učitelka se svými asistentkami. Na každého maturanta se pak snesla sprška drobných mincí. Sklenkou šampaňského si dívky a chlapci připili se svými pedagogy na zdraví a úspěch při maturitních zkouškách. Potom si maturantky zametly drobné, byl jich plný nákladák. První vyzvání k tanci náleželo učitelům a učitelkám, druhý tanec rodičům a pak již konferenciérka plesu pozvala na parkét všechny návštěvníky. Renata a Zdeněk z kapely Simplex hráli a zpívali do tance i k poslechu krásné melodie. Jejich bohatý repertoár rychlých i pomalejších skladeb, umělých i lidových, uspokojil snad všechny generace na tanečním parketu. O zpestření programu plesu se postarala skupina historického šermu Bakaláři. Dcera vedoucího skupiny pana Hubky také maturovala. A tak bakaláři zdarma připravili pro tento ples vystoupení s ukázkami různých soubojů. Po vystoupení šermířů následovalo přetančení maturantů a pak už jen volná zábava až do pozdních nočních hodin. Přejeme maturantům, aby svou školní docházku ukončili se stejnou slávou, s jakou proběhl jejich ples.